Dobrý podvečer, dámy a pánové, krásný sobotní den vám přejeme ze zimního stadionu v Prostějově, kde právě začalo před malou chvíli utkání první ligy, VSM ligy, mezi domácím Městřáby Prostějov a hostujícími českými Budějovicemi. Jde o utkání, ve kterém se může toho stát poměrně dost, poněvadž typovat horkého favorita není úplně jednoduché. A to proto, protože domácí samozřejmě jsou v domácí hale a očekává se jejich nápor a chuť získat plný počet 3 bodů před domácím publikem. No a hosté, to je jeden z velkých žhavých favoritů na postup do baráže, respektive na některé z předních míst v základní části první ligy a poté samozřejmě na velmi úspěšné playoff. Podle toho by to tedy znamenalo, že motor České Budějovice by měl mít, řekněme herně, možná i gólově navrch, ale nemusí tomu tak být, protože České Budějovice jsou týmem, kteří mají doma nejlepší výsledky ze všech týmů, ale na hřištích soupeřů jsou až 7. nejlepší, tedy patří mezi průměrná mužstva a to by mohlo Prostějovu hrát do karet. Prostějov má navíc trošku vyšší sebevědomí, poněvadž ve středu v posledním domácím utkání dokázal poměrně přesvědčivě porazit Benátky nad Jizerou v poměru 6-2. A přesně před týdnem opět na domácím prostředí dokázal hrát velmi vyrovnanou partii s Mozovkách Jágrovým Kladnem a prohrává v prodloužení 3-4. No a teď už se pojďme věnovat hře, možná ještě bychom si mohli říct, v jaké sestavě domácí nastoupili. Domácí sestava se vůbec nesměnila od posledního domácího utkání proti Benátkám, takže v bráně zkušený Luboš Horčička, Krytára mu bude z lavičky Jakub Neužil. Obrané dvojice nastupují ve složení. Marek Drtina, Jiří Vokurka, Pavel Mížíš s Markem Kalužou, Patrik Husák s Tomášem Protivným. No a sedmým bekem v zápise utkání je Dominik Rudo. Útoky. První útok povede centr Jiří Cetkovský a spolu bude mít, vedle sebe bude mít Lukáš Luňáka a Matouše Vekrbce. Druhý útok bude hrát ve složení Martin Novák, Patrik Moskal a Jakub Čuřík. Třetí útok Jakub Šlahař, Vojtěch Augustin a Dominik Olek. A čtvrtý útok, ten bude hrát, Matěj Zadražil, Jakub Iléš a Lukáš Krejčík. No pojďme se už věnovat, že odehrány jsou 3,5 minuty a nesli se ve znamení takového vzájemného očekávání. Samozřejmě, že domácí se více tlačí do útoku, potom České Budějovice spíše trošku vyčkává. Vidíme, jak se to vyvine dál. Na ledě je aktuálně druhý prostějovský útok. Ale puk na hokejkách mají hosté. Pokusí se za branky založit nějakou akci, která by jenom vedla na pásmo, ale to se jim nepovedlo, protože se pískal offside. Ještě program na stadion v Prostějově byl velmi bohatý, jestli to je jenom bohatý, začal už nastávkat a to je velmi bohatý zápas, kdy na velmi televizi Thank you.
hosti hraje plné koče. Zakázané hodiny. Zakázané odvodit. Thank you.
10.32. Miloš Hrostí, číslo 9, právě vrata, 2 minuty, vysoká hůl.
Čas 15.01. Budoucí hráč domácí číslo 59. Pascal Patrik, 2 minuty hákování. Čas 17.04. Vyloučil hráč hostí číslo 55. Tomáš Tomáš, 2 minuty na parení. Čas 18.07. Bylo předáč hostí číslo 7. Zík Lukáš, 2 minuty na rolové bráně. Thank you.
Dobrý den, z podruhé ze zimního stadionu v Prostějově. Za 10 vteřin začne druhá třetina zápasu 41. kola VSM ligy mezi domácími Jestřáby a hostujícími Českými Budějovicemi. Po první třetině je bezbrankový stav, tady Prostějov, České Budějovice 0-0. Viděli jsme poměrně svižný hokej a spoustu šancí na obou stranách, ovšem bez zásahu do černého. Takže na ledě máme první útoky a první gol! Velmi nečekaný, velmi nenápadná střela podání hostujícího. Hostujícího Davida Kuchejdy. Přitupnutí od Tomáše Nouzy téměř z nulového úhlu překvapil Luboše Horčičku. Ještě si počkejme na potvrzení střelce prvního zásahu dnešního utkání. No takže druhá třetina začíná šokem pro domácí, kdy po 25 vteřinách prohrávají. Byl to... Tak, bylo to přesně tak, to znamená Kuchejda skóruje po přihrávce Nouzy a jak jsem říkal, z velmi nevhodného a těžkého střeleckého úhlu dokázal překvapit Luboše Horčičku a Budějovice vedou. No a další útok se hrne na Horčičku, tentokrát byl velmi blízko zvýšení Mapka, ale prostě svý golman tentokrát zachránil. Asi to bude chvíli trvat, než se prostějovští otřepou z tohohle šoku. Takhle si začátek druhé části hry určitě nepředstavovali. Jak už jsem říkal, tak dnešní utkání je zápas 7. celku s 2. celkem tabulky. Oba týmy dělí celých 16 bodů, ale pro oba týmy může být výsledek dnešního utkání poměrně zásadní. Prostějovští mohou vystoupat v nabitém středu tabulky díky získaným 3 bodům až na 5. místo. No a nebo také klesnout na 9., pokud dnes vyjdou na prázdno. No a budějovičtí, to je stíhací jízda vedoucího Kladna, takže každá jejich bodová ztráta znamená, že oceláři mohou zase o nějaký ten bodík odskočit, zvýšit svůj náskok, no a ten už by mohl být dostačující na to, aby Kladno základní část VSM ligy vyhrál. Odpískám zakázané uvolnění Českých Budějovic a hra se vrátí do jejich vlastního obraného pásma. Čtvrtý prostějovský útok na ledě. Zadržel versus Mikes Kanabuli a i když z tohoto duelu vyšel vítězně českobudějovický centr, tak prostějovská šance se nakonec narýsovala, ovšem všechno to skončilo dalším zakázaným uvolněním mostů, takže se Buli prakticky na stejném místě jako před několika vteřinami bude opakovat. Stejné obsazení u hlasování.
Offside. No a tentokrát prostějovské plány na vyrovnání zhatil offside. No a na Lece vrátil první útok je střelavu. A pokusí se s nepřesnými skóre něco udělat. Prostějovští útočníci teď propadli a na druhou stranu vládí Roman Vráblík. Pokračuje akce České Budějovice, ale bez zakončení a prostějovští mohou jít do útoku. Ale Jakub Čuřík ještě otáčí hru do prostějovské defenzivy. Tohle byla Olomka Minela v podání prostějovského beka. Tři hráči České Budějovice ocitli sami před horčičkou, ale neproměnili. No a na druhé straně při breaku přichází faul a tatasnou lavici se půjde posadit. Mám pocit, že dnes již po druhé českobudějovický útočník Lukáš Květon. Takže další šance Distřábu, jak se dostat zpět do utkání, diváci roztleskávají své oblíbence, protože teď přichází šance, jak se otřepat z šoku, který domácím způsobil gól po 25 sekundách druhé třetiny. Domácím chybí trocha přesnosti možná v útočném pásmu. A Českobudějovice se vůbec nebojí ve čtyřech hráčích se pustit do útočení. Ale teď už mají půlka svých holích opět černobílí. Ovšem opět ve středním pásmu. Nějak vyváží puk. Dává na ven Krpce. Ten si vždy za bránu. Nahrává Cetkovskému. A rána Luňáka byla nadvihnutá na plexisklo, ale domáci zůstávají v pásmu. Ven Krbec. Velká šance, mezi kruhy si nabruslil. Myslím, že to byl Marek Detřina, ale byl to Marek Detřina.
obránce se nabrusil mezi kruhy, jenže při ráně zlomil hokejku. A dorážku už pokryl golman Bláha. Celých 17 sekund při silové hry Prostějova. Vypadá to, že s ní už nic nebude. Naopak, do útoku se žene českobudějovický Milan Chován. No, své jsou v plném počtu. Čuřík. Střela v podání Patrika Husáka. Po tandemu od Čuříka. A další šance, když se otočil Čuřík kolem brány. Novák. Kalužan dává opět na Čuříka, ten se snaží před bránou odslovit někoho ze spoluhráčů, ale byl tam jenom někdo v modrém dresu, takže z toho nic nebylo. Volek se snaží opět usadit, buď čtvrté pásmo a daří se mu to. Kaluža na modré. Ale Nouza už tentokrát vyváží puk a osobozuje, trošku odlehčuje českobudějovické přetížené obraně. Divákům se teď nelíbil zákrok Chovana, ale ten rozhodčí pustili bez povšimnutí. Kupejda, střelec první brány. Prvního zásebu, omlouvám se. A na druhé straně se snaží individuálně prorazit Lukáš Krejčík. A mířil si to přesně mezi dva obránce a podařil se mu přesně přijít. Byl zastaven na hranici nedovoleného zákroku, ale ani tentokrát se nevylučuje. Tiská. Našel Žalčíka mezi kruhy. Ten z první pálil. A Horčička má puk v lapačce. Obě mužstva posílají do hry čerstvé síry. Chován. Hrou hřiště. Suchánek zkoušel nahodit na prostějovskou bránu. Koziště teď obkroužil postující brávlik až do útočného pásma, kde se snaží
možná předušit, ale to se mu nepovede, prostě určitě vyšťouchli puk a zakládají útok. Setkovský se dostává puku, ale ještě bude mít druhý pokus, znovu Setkovský. A teď propadli Prostějovští a je to situace 3-1. Horčička zachraňuje svůj tým. Střelbu vzal na sebe Chován a Horčička vyrážečkou uklidnil situaci. Ale pokračuje nebezpečí, opět Chován. A teď už se Prostějovští osobozují jen za cenu zakázaného uvolnění. Ostatně potřebovali přerušení hry, protože tahle situace vypadala velmi nebezpečně. Fanoušci neutíkají v pozbuzování. Sice zatím neviděli zásah přesný svého mužstva a naopak museli přihlížet tomu, jak 25. sekundě první, druhé třetiny Kuchyjda dává svým českobudějovickým barvám vedení, ale přesto se snaží pozbudit svůj tým. A teď pískají, protože hlavní rozhodčí, jeden z hlavních rozhodčí bude vylučovat. A na trestnou lavici za zákrok, zadržení za vlastní bránou, odchází Mojžíš. Pavel Mojžíš, kapitán, zlínský veterán, mistr extraligy, zkušený matador. Pilíř obrany tentokrát ale oslabuje svůj prostějovský tým. Povedené vyhození, podání je z čábu a půl minutka, zaslabení je pryč. Kuchyjda. Ale Tomáš Protivný ho zbavil puku a ve spolupráci s Venkrpcem dokázali znovu vyhodit. Tahle přesilová hra se českobudějovickým moc nedaří. Samozřejmě je to i tím, že prostě drží své pozice a dokáže vyhodit, ale pozor, ještě máme 13 sekund z ní. A ale Horčička drží puk. Hra byla přerušena přesně po vyprušení trestu. Takže budeme pokračovat už ve hře 5-5. 6 minut a 42 vteřin schází do konce druhé třetiny, kterou zatím českobudějovští z hlediska skóre ovládají poměru 1-0. A to je taky celkový stav. Zadržel, názve na druhou stranu na Iléše.
tomu se snažil pomoct Krejčík a také obránce Husák. No a Tomáš protivný už nedokázal, musel mi zastavit kotouč a tak musí rozhrávat ve svém obraném pásmu. Krejčík. Krejčík zkusil otočkou. Oslovit některého ze svých parťáků v útoku, ale u puku byl jako první. Jeden z hostujících beků a Bláha potom neměl se zákrukem a s uklidněním situace žádný problém. Stojící kapitán Pepa Straka s reprezentačními zkušenostmi na buly. A přistá se další trest pro Prostějovské, ale vyloučení nebude, protože po průniku jednoho z českobudějovických obránců a právě faulu se k dorážce dostal. Znovu Kuchejda, který by tak dal už svůj druhý gól v dnešním utkání. Je to tak. Takže Vráblík přešel jako obránce přes dva protihráče, zakončoval byl faulován, ale vyloučení nedošlo, protože Kuchejda na dvakrát neobtěžován kýmkoliv z prostějovské defenzivy dokázal dostat puk za brankáře Horčičku, no a dává hostům už dvoubrankové vedení. Takže České Budějovice vedou 5 minut před koncem druhé třetiny 2-0, když obě branky vsítil Kuchejda. No a jeho jméno také českobudějovští fandové, kterých přijelo několik desítek, skandují. Rána Patrika Husáka. Nebezpečná, byla nebezpečná, ovšem gólman Bláha, ačkoliv neměl úplně výborný výhled, dokázal ji vytěsnit do ochranné sítě. Snahu jestřábu opravdu nelze upřít, ale finální fáze trochu pokulhává. Trtina. Zkoušel štěstí od modré. No a další diskutabilní vyloučení, protože to vražení, nahrazení si půjde odsedět svůj dvouminutový trest. Jirka Cetkovský. Čas 35:27. Tenhle Pořízek
měřící 197 cm a vážící 110 kg. Když narazí někoho na mantinel, tak ten asi chvíli duní, ale nevím, jestli jen mantinel, možná i hráč v tomhle případě. No každopádně tohle bylo posouzeno jako za hranici, jako mimo povolené hranice zákroku. No a tak českobudějovští hrají další přesilovku, no a kdyby se jim podařilo ji využít a dát třetí gol, tak si myslím, že o majiteli třech bodů dnešního utkání by bylo poměrně jasno. Tak se tak snad nestane, doufejme. Suchánkovi na modré. Přeskočil puk hokejku a tak musel couvat. Nakonec končí Kotouč na českobudějovické střídačce. Tak, Drtina rozehrává na Muskala, ale hra se obrací a vypal Chovan. Tečová rána skončila i mimo ochranou síť. Ještě 51 vteřin budou mít českobudějovičtí k tomu, aby využili přesilovku po faulu Cetkovského a navýšili svoje vedení už na tříbrankový náskok. Teď rána v podání Suchánka byla tečována opět do ochranné sítě. Kejda vrací na Vráblíka, ten mu dává zpět, Vráblík a Čička. Možná by nebylo na škodu si něco říct také o vzájemných zápasech dosavadních v této sezóně těchto dvou protivníků. Zatím vždycky vyhrávali domácí. Českobudějovští vyhráli 7-2 a 4-2. No a v polovině října dokázali prostějovští své českobudějovické Soky přehrát 4-2. Dneska to zatím tak ovšem nevypadá. Mezi tím prostějovští už jsou v plném počtu, no a mohou zkusit něco na hostující defenzivu vymyslet, no, protože snížení ještě před odchodem do kabin by se jim určitě hodilo a bylo by jim dožil nových sil. Parčička si připisuje další zákrok po střele Květoně. Na Květoň. Ale rozhodčí přerušují hru a Bulie se bude opakovat.
po střele Muskala už někteří diváci zvedali ruce nad hlavu, protože z jejich úhlu to vypadalo na snížení, ovšem Patrik Muskal ve své šance trefil jenom buční síť. A znovu Patrik Muskal rozjíždí útok Prostějova. Zkoušel teď sám překonat všechny protihráče, ale to se mu nepovedlo. Zadražil. Zkouší najít před bránou Ileše, ale Bláha dokázal zachránit a vypichnout tuhle přihrávku svou dlouhou kickovou brankářskou. Na druhé straně Marek se pokouší se Švihálkem, ale ani těm se nepovedlo se usadit v Prostějovském pásmu, takže znovu v útoku Prostějovští. Z ledu se velmi těžce zvedá Zadražil a dokulhá se na střídačku. Probíhá už nám poslední minuta druhé třetiny, která nedopadla moc šťastně a nedopadne moc šťastně pro domácí barvy. Ale může být ještě pořád hůř. Další zákrok Horčičky, který toho moc neviděl, ale přesto dokázal betonem vytěsnit. No a pozornost Luboše Horčičky ještě vyzkoušel nouza backendem, ale prostějovský golman byl na svém místě. 7,3 sekund před druhou sirénou. Hosté vedou 2-0 a bude se vazovat v jejich útočném pásmu. Teď hosté požadovali po rozhodčích, aby se vrátil čas o 2 sekundy, aby měli šanci ještě něco vytvořit. Ovšem už to k ničemu nebylo. Takže je tu konec druhé třetiny. Českobudějovští v ní dokázali se přiblížit vítězství, no a to poměrně hodně, poněvadž díky 2 gólům Davida Kuchejdy vedou po 2 třetinách 2-0. No a Prostějovští mají v kabině co rozebírat a spřádat plány na třetí. Dobrý den, dobrý večer, dnes po třetí ze zimního stadionu v Prostějově, kde probíhá zápas 41. kola VSM ligy mezi domácími Jestřáby a hosty z Českých Budějovic. Po bezbrankovém první třetině, v té druhé, vykročili směle ke 3 bodům hosté, když hned v 25. sekundě druhé třetiny střelil úvodní branku David Kuchejda z velmi ostrého úhlu, překvapil brankáře Horčičku. No a potom v 35. minutě zvýšil stejný hráč donášce a nedourazu prostějovské obrany na 2-0. No a do poslední části hry, do poslední 20 minutovky, tak nastupují hosté s poměrně pohodlným obrankovým náskokem. Prostějovští nehrají špatně, ale 100% gólovky si příliš nevytváří, no a když, tak ji vychytá brankář motoru Bláha. No ale pojďme už zpátky, dění. Na ledě, protože Českobudějovický Pepa Mikiska se po dalším nedourazu při rozehrávce prostějovských
Jestřábu dostal do samostatného úniku, respektive řekněme do úniku po pravé straně, a i když neměl na zakončení příliš času, tak přetlačil puk, procedil puk přes vyrážečku brankáře Horčičky. No a stejný scénář, který jsme viděli na začátku druhé třetiny, kdy Kuchejda dal první gól, tak teď v první minutě třetí třetiny Mikiska zvyšuje na 3-0. No a možná nám definitivně rozhodl o osudu celého utkání. No ale to ještě uvidíme. Prostě už ovšem mají teď opravdu těžkou úlohu. Mají necelých 19 minut na to, aby střelili hned 3 branky a... vynutili si alespoň prodloužení. Chován. Osobil Kvitoně, ale toho Ileš obral opuk a zakládá Prostějovský protiútok. Ovšem, opět nepřesně, opět z něho nic nebude. Venkrbec na Luňáka, Luňák za bránkou, Venkrbec atakuje. Venkrbec atakuje jednoho z bránících českobudějovických hráčů a opět z toho bude vyloučení. Takže Matouš Venkrbec znovu oslabuje svůj tým. A řekněme si upřímně, to se domácím v této situaci opravdu nehodí. Možná trošku paradoxně, mám pro vás jinou informaci, právě vyloučený Matouš Venkrbec je hráč, kterého můžete podpořit v soutěži o sympatiáka roku. Takže navzdory tomuto faulu, soutěž o sympatiáka roku, kde Jestřáby poslali do boje právě Matouše Venkrbce. No a zatím si nevede zle. Soutěž, anketu, kterou vyhlásila stránka hokej.cz. Probíhá právě v těchto týdnech, no a podle aktuálního průběhu, aktuálního pořadí je Venkrbec na průběžném třetím místě. Hlasovat můžete na facebookových stránkách hokej.cz. Domáci se brání oslabení, zatím velmi úspěšně. Ovšem, teď čas plyne rychleji pro Jestřáby než pro České Budějovice. Za barakou Pepa Straka, kapitán českobudějovický, nachází nouzu. Ten oslovuje jednoho z obránců. Byl to Petr Kolman a jeho rána nemohla Horčičku překvapit.
Květoň. Vrací zpátky na Zíba. Zpátky na Květoně. No a ve staze. Bránit a vydobit si místo před prostějovskou bránou si počínal nedovoleně Luboš Hrob, jedna z hvězd Českých Budějovic a také hráč, jehož jméno si určitě hokejoví fanoušci extraligoví i národního družstva dobře pamatují. Takže ještě 17 sekund se bude hrát 4 na 4, no a poté prostějovští mají z jednu poslední šanci vykřesat ještě jiskřičku naděje, konečně překonat Bláhu v hostující bráně, no a přece jenom potěšit své vlastní fanoušky. Výborná akce na jejím škunci. Byl Patrik Moskal. Ale ani ten z těsné blízkosti nedokázal rozvolnit síť. Novák. Protivný. A ránu v podání. Myslím si, že to byl Patrik Moskal. Tak Bláha opět kryl. Bude se vazovat 15 minut před koncem třetí třetiny po jeho pravé ruce. Minuta zoslabení je pryč, takže druhou ještě má prostě k dispozici. Na modré dvojice Drtina Vokurka. Venkrbec, Drtina, Venkrbec, obtěžován a je to další vyloučení. Teď by asi prostějovští měli vrátit puk. Teď by prostějovští měli vrátit puk a přesně to udělali na hokejky Českých Budějovic, tak, aby měli alespoň několik sekund možnost hrát ve dvojnásobné přesilovce, to znamená 5-3. Odpočinou na 2 minuty si půjde hráč hostí s číslem 49 Lukáš Bohunický. No a diváci se taky probouzí, protože ví, že tohle je ta správná chvíle něco ještě se zápasem udělat. Takže 22 sekund hry, 5-3. Cetkovský. Drtina. A je to gol. Vychází to přesně, krásná kombinace. Prostějova. Přesilovka 5-3. Krásně zahraná. Drtina. Uňák. Vykombinovali České Budějovice. No a přesně 14 minut před koncem, to znamená v čase 46:00. Je sníženo. Čas 46:00. Pravdováci, hráč číslo 51, Šlahař Jemku. Asistence hráč číslo 16. Kuba Šlahař byl poslední, který se dotknul puku. Ten, který měřil přesně a Bláha už neměl šanci přesunout.
víc, Prostějovští i dál hrají přesilovku, takže mohou znovu tlačit a mohou zkusit snížit na nejtěsnější brankový rozdíl. A zatím se jim nedaří se usadit. Útočné pásmu hostí. Znovu přechod modré čáry není úplně na jedničku. Naopak. A je po přesilovce. Českobudějovští ještě mají výhodu. Končí ranou Vráblíka a zákrokem Horčičky. A za poměrně zbytečný faul u půlící čáry. Jde na trestnou lavici. Domácí obránce Tomáš Protivný. A tím trošku tazí plány Jestřábu na zdramatizování tohoto duelu. V 43 vteřin se bude hrát ještě 4-4. A potom by měla začít hostující přesilovka. Obránce Marek Dotina se dostal za obranu, kdy dojížděl. Hybridní zakázané uvolnění. Byl podtržen, ale na vyloučení to asi nebylo, podle soudu hlavního rozhodčího. Takže se pokračuje 4-4. Lukáš Zip za Prostějovskou bránu. A hosté hrají v plném počtu. Tady přesilovou hru. A opět Drtina dokázal zastavit českobudějovickou kombinaci a vyhazuje přes všechny čáry. Pepa Straka teď prošel, kapitán hostů prošel mezi třemi strážci a vystřelil velmi tvrdě, ovšem mimo Horčičkovu bránu. A prostě on se znovu velmi pohodlně osvobozuje. No ale to už nám do konce třetí třetiny zbývá 11 minut. Čas opravdu teď plyne pro Prostějovské jako splašený. Situaci 3-2, podání Českých Budějovic. Řešil Kuchejda přihrávkou na nouzu, no a jeho ránu Horčička dokázal ukryt na své hrudi. Poslední dvě sekundy prostějovského oslabení. Domáci pouští na led nové čerstvé síly. Možná proto, aby se hned po uplynutí zbylých dvou sekund pokusili o kýžený druhý gól. Tak Horčička má další zákrok a teď už hrají Prostějovští 5-5. Luňák se pokoušel přejít přes hráče, ale nepovedlo se to. Teď je přerušená hra proto, protože to vypadá, že jeden z českobudějovických hráčů se velmi těžko zvedá z ledu.
Hosté reklamují, že to nebylo bez prostějovského zavinění. Teď kapitán do Pastraka debatuje s hlavním rozhodčím, vše marně. No a 2413, to je číslo, který právě hlasatel zahlásil jako počet diváků na dnešním utkání. To znamená, ke kýžený 4700, tedy to byla ta hranice, díky které by se příští domácí zápas s Kadaní nevybíralo vstupné a všichni příchozí by měli hokej prvoligový tentokrát zadarmo, tak k ní jsme se vůbec nedostali, ani na dostřel. 2413 diváků. Přihlíží vedení České Budějovic v poměru 3-1, které se teď snaží domácí změnit. Za poměrně hlasité podpory právě fanoušků domácích Jestřábů. Do útoku ovšem do hosté. No a rychlá kombinace čtvrtého útoku motoru vedla k dalšímu úspěšnému zákroku Luboše Horčičky. 9,5 minuty. Chybí se základní hrací doby dnešního prvoligového zápasu. A prostějovští mají dvoubrankové manko. Marek Drtina. Jakub Šlahář zkoušel štěstí z těžkého úhlu, ale hodně nepřesně, tak nepřesně, že puk vyletěl z hřiště. A vazovat se bude ze střední pásmu. Situace 2 na 1 a nakonec. A bude to s faulem a teď možná to bude trestné střílení. Nebude to trestné střílení. Situace 2 na 1. Babka přiťukl Žalčíkovi, který se ocitl za posledním hráčem domácích, kterým byl obránce Patrik Husák. To rozhákoval, ovšem neuvidíme trestné střílení, uvidíme jenom dvouminutový trest. Husák už sedí na trestné lavici a domáci se budou muset místo utučení a snahy o další snížení bránit. A dělají to úspěšně. Teď se Martin Novák trošku uklíčkoval, vyhození poklidného, ztratil puk, ale
Českobudějovský s ním nenaložili dobře a je z toho offside. Hráblík. Kukejda. Hráblík. Hráblík ještě v útočném pásmu. Kukejda. Střelec dnešních obranek. Nouza. A dobrý zákrok hostinského obránce. První minuta hostinského oslabení už je minulostí. Střela Kolmana, Horčička předsedově na zemlu. Míče teď bude pokryt úpravu, omlouvám se. Sledujeme lední hokej samozřejmě. Kolman. Kolman od modré. Zadržel od zadního mantinelu, se pokoušel oslovit někoho ze spoluhráčů, ale nepovedlo se. No a Bláha v českobudějovické bráně už očekává poslední sekundy oslovení Prostějovského. A nakonec sám přerušuje díky své pohotové lapačce hru. 6 minut a 26 vteřin, to je čas, který svítí na světelné tabuli a odměřuje ho hlavně Prostějovský, protože Prostějovští musí ještě dát dva góly, minimálně dva góly, aby se vynutili prodloužení, ale aby aspoň bodovali dnešní utkání. Je to poměrně bohatý zápas na fauly, nedovolené brání, sekání. Posílá na trestnou levici, tentokrát žluto-modrý dres, to znamená, je to hráč číslo 14, Jakub Babka. No a Prostějovští teď mají šanci zahrát si další přesilovku, no a pokusit se střelit kontaktní gol. Ovšem tímhle způsobem to určitě nepůjde. Proti mě zaváží, přejíždí červenou čárou, zkouší dát na Luňáka a zvláštní odraz od zadního mantinelu trošku vystrašil Bláhu, který ale takovou trošku robinzonádou přerušil hru. Pěkná prostějovská kombinace, ovšem finální přihrávka už byla horší. Dominik Volak nedokázal přihrát na Kubu Šlahaře.
Další zákrok na hranici pravidel. Tentokrát se dvířka a otrestná lavice otvírat nebudou. A budou se otevírat za půl minuty, protože to skončí trest českobudějovického Babky. Střela protivného, sražená střela, Iléš ve velké šanci, ale vychytal ho Bláha. Škoda pro domácí Střávy, tohle byla velká šance, znovu protivný. Závar před českobudějovickou brankou, ale vyústuje v situaci 2-1 na druhé straně. Máme velkou šanci podání vyloučeného Babky, který ani na dvakrát nedokázal překonat Horčičku, který teď neví, kde má puk po vyražení hráčičkou nad sebe, ale ten naštěstí spadl před něj a nikoli za něj. Tak český Budějovic ovšem stále trvá. Další střela a další střela. Ta taky neměla daleko k tomu, aby skončila v síti. A ještě jeden pokus o ránu nouzy. Ale to už se prostě ovšem dostávají do útoku, Venkrbec! Venkrbec dává gol! Úžasně, Venkrbec prošel mezi dvěma bránci. A váš favorit v anketě serveru hokej.cz Matouš Venkrbec dává tomuhle duelu a konci tohoto zápasu tu pravou dramatičnost, protože překonání a v úzovkách oplachnutí dvojice obránců dokázal si poradit i s Bláhou krásnou kličkou do forehandu a zasunul tím puku za záda českobudějovického golmana. Čas 56:20, to znamená 3 minuty a 40 vteřin před, teď už řekněme ne koncem utkání, ale koncem třetí třetiny snižuje prostě na jednu brankový rozdíl. Může za to Matouš Winkrbec a jeho skvělá individuální akce. Čas 56:20. Brank domácí, střelná číslo 97, Winkrbec Matouš. Asistence, hráč číslo 19, Milan Žilku, stav utkání 2-3. Zobacá. Asistence druhé branky, Matouš Tak, Matouš Venkrbec ještě sklidil potlesk fanoušku, skanduje se jeho jméno, ale my se pojďme věnovat hře, protože 3,5 minuty před koncem je z původně poměrně poklidného závěru, kdy českobudějovští vedli 3-0 na 1-3-2. A Jestřávy určitě budou chtít zkusit vyrovnat a vrhnou se do útoku. Chyba v rozehrávce a místo útočení teď brostovská obrana musí napnout své síly, ale povedlo se jí to. Luňák, Cipkovský a znovu Venkrbec. Luňák se pokoušel. Mojžíš, jeho rána od modré, ale zblokována na českobudějovickou střídačku. Tak teď se České Budějovice bojí o výsledek, favorit má co dělat. A Laboráci.
No a podle očekávání je to timeout, který si bere domácí trenér. Přece chtěl. A pokusí se ze svou družinou vymyslet něco překvapivého. Tak, aby došlo k vyrovnání a abychom viděli prodloužení. Byl by to hodně cenný bod pro Jestřáby. Připomeňme, že ještě v 6. minutě třetí třetiny vedli Českobudějovští o 3 góly. Čas pro oddechový čas je pryč. A Mabuli půjde českobudějovský kapitán Pepa Straka a domácí Jiří Četkovský. Straka je vykázán, i když se mu to moc nelíbí. Takže Nouza versus Četkovský. Úspěšně si byl hostující útočník. A tak Českobudějovští poměrně v klidu vyváží puk a tam mu odezdávají tak, aby se mohli soustředit opět na defensivu. Horčička pořád zůstává ještě v bráně, nedostal pokyny opustit. Protože prostě Ovštíše se nedostali do pásma, tak aby mohl. Minuta 15 do konce. A znovu se to nepodařilo. Pavel Mojžíš. Bude muset znovu něco vymyslet, kombinuje. Ale v obraném pásmu. A ještě dělá chybu a... A Marek Kaluža nemohl udělat nic jiného, než sfaulovat hostujícího útočníka Babku po velké chybě Pavla Mojžíše. Tentokrát nemůžeme pochválit prostějovského kapitána, který tak dlouho přemýšlel, komu rozhraje, až to nevyšlo. A protože Kaluža zatáhl za záchrannou brzdu, tak už sedí na trestné lavici a tohle vypadá jako krach všech prostějovských nadějí na vyrovnání. No, 50. 33 vteřin před koncem si vyžádal timeout českobudějovický trenér Rosol. A to zřejmě proto, aby si hráči ujednotili, jak vlastně ten závěr sehrát, aby vůbec nedali Jestřábům šanci na vyrovnání. Budou mít k tomu přesilovou hru. A uvidíme, jestli se i přesto, že Prostějov hraje oslabení, tak jestli i přesto se pokusí odvolat brankáře Horčičku a přece jenom ohrozit hostující Svatyni. Poslední šance, zřejmě poslední šance prostějovských na to, aby ještě ze stavem něco udělali. Hraje powerplay, hraje se tady 5 na 5. Horčička už je na střídačce a Vinkovic má šanci a je to! Neskutečná věc. Ostáz celých 3 vteřin před koncem utkání. Je vyrovnáno, je 3-3. Vinkovic v situaci, kdy mohl sám vystřelit, dokázal své umění. Počkej.
počítal si ještě na lépe postaveného najíždějícího spoluhráče. A to je prakticky do prázdné. To je prakticky do prázdné. Marek Drtina. Teď zvedl Prostějovskou halu do nebeských výšin. Je to 3-3. 18 vteřin před koncem. Připomeňme, že 15 minut před koncem byl stav 3-0 pro České Budějovice. A teď, 18 vteřin před koncem, je to 3-3. Prostějovští dokáželi vlastním oslabením. Při powerplay a tedy hře 5-5 dokázali srovnat se svými hosty krok. No a motor České Budějovice ztratil 3 brankový náskok. Prostějovští naopak dokázali téměř neuvěřitelnou věc. A to, když se jim celou dobu nedařilo. Když se jim celou dobu nedařilo překonat Kulmanu Pláhu, tak za posledních 15 minut dá 3 góly. Na stavě 3-3. Tak začalo nám prodloužení utkání mezi Českými Budějovicemi a domácím Prostějovem. Českobudějovští budou dohrávat přesilovku, to znamená hrají v ideální situaci 4-3. Rozdívá se pískok domácího publika, které ještě před chvilkou nadšeně oslavovalo minimálně bod získaný z tohohle utkání, které už vypadalo, řekněme, téměř prohraně. No a teď Českobudějovští se usadili v pásmu, hrají 4-3. Ale Novák vyváží puk a získává drahocené sekundy, dokonce již získává a Bosco bude hrát přesilovku, Novák udělal úplně to nejlepší, co mohl, to co sklidil obrovský potlesk publika, vlastně to slyšíte sami. Takže po 14 sekundách, které zbývají z trestu Prostějovského, se situace obrátí a Prostějovští budou hrát 4-3. Vyloučený je Kulman. Teď je ale nutné pochválit Nováka, protože ten odvedl opravdu kus práce v útočném pásmu. Vynutil si faul soupeře. Teď uvidíme chvíli hru. 3-3. No a domácí hrají v plném počtu, takže teď mají ideální šanci zase oni, aby rozhodli tohle utkání a získali ten prémiový 3. bod. Drtina zkouší vypálit Slahař. Bolek se otáčí, Slahař přeskočil mu po kokejku. Znovu Bolek. Není to Bolek. Velká šance, obrovská šance, kterou teď ještě Drtina může vystřelit mezi kruhy. Ještě přihrával, možná zbytečně. Znovu Drtina z velké blízkosti. A opět se neodolal ke střele. Obrovská šance, obrovský závar, ale není z toho rozhodující branka. Velká škoda. Pro domácí barvy. Polovina 5minutového prodloužení je za námi. Prostě ještě dohrává svoji přesilovku. Ale puk má Kuchyda.
Mluvčí se za branku Prostějová a vyhrál puk na Vráblíka, který úplně v klidu a v pohodě bezpečné vzdálenosti vlastní brány dohrává poslední sekundy oslabení, ale přesto Prostějov ještě má šanci. Cetkovský vystřelil ale nad. Teď už se hraje 4 na 4, ale je střela bystrou pásku soupeře. Ale už nemají puk. Ten má Kulman. Vypadalo jako zakázané uvolnění, ale nepiskalo se Prostějovští do teď 3 na 2. Situace 3 na 2, Drtina nedostává puk. Přihrávka na Drtinu neprošla přes pásmo soupeře. Je tu poslední minuta prodloužení, takže buď se dočkáme rozhodujícího gólu, nebo uvidíme samostatné nájezdy. Velká, obrovská šance podání hostujícího Mikisky, který se dostal sám před Horčičkou, ještě tam nějaká strkanice. Ale Mikiska sám před Horčičkou, možná zbytečně, si dával puk do backendu a už nedokázal zavěsit 43 vteřin před koncem prodloužení. Stále neznáme vítěze dnešního utkání. Víme, že Prostějovští Jestřáby i Českobudějovický Motor si budou mít v tomto utkání. Odnesou si z tohoto utkání minimálně jeden bod. No ale kdo bude mít ten třetí? To uvidíme ještě. A teď už to pomalu vážně vypadá na to, že uvidíme samostatné nájezdy. Ještě proti útoku. Ještě se pokoušel to změnit Žálčík, ale jeho rána mířila vedle. No a je tady posledních 5 vteřin. Pokus přes celou ledovou plochu. Konec prodloužení. Tak a je to první nájezd. První v té sérii pojedou Prostějovští. A prvním exekutorem je Lukáš Krejčík. Lukáš Krejčík, který má zkušenosti s extraligou v Liberci a v Mladé Boleslavi. Trochu organizačních problémů při uchycení brány. A Lukáš Krejčík jíždí na golmana Bláhu. Pokusil se trfit mezírku mezi betony, ovšem to se mu nepovedlo. Bláha je srazil sobě velmi rychle v rozkleku. A z toho není. Na druhé straně, jako první, proti Horčičkovi pojede Lukáš Květoň. Lukáš Květoň musí najít trošku zprava. A Horčička vyráží vyrážečku na zadní plexisku. Takže po první sérii stav 0-0. Jako druhý muž pojede proti Vláhovi Vojta Augustin. Vojta Augustin. Pod Bláhou naznačil mu, šel do Bláhu a Bláha už se přetáčel.
A Vojta Augustin pod ním dokázal dostat puk do českobudějovické brány. A prostě už je vědomě na nula. Nové sérii za hosty kapitán Pepa Straka. Reprezentant a extraligový hráč. Předvedl opravdu zkušený blafák. Rozpohyboval Golmana Horčičku a potom krátkou svíšnou kličkou do backendu. Srovnal krok, 1-1. No a Venkrbec. Ten, který zařídil vyrovnání golem a asistenci v poslední minutě, teď může dát... A skončil Forsbergu v blafák. Ale bohužel na konci už nedokázal posunout správným směrem. Takže 91. Michal Kován, pokud dá, České Budějovice vyhráli. A nedá, trefil tyč. Myslím si, že to byla tyčka. Takže i po třetí sérii, je to 1-1. Pokračujeme dál. Je tu čtvrtá série. Začínat budou tentokrát českobudějovští. No a Pepa Straka po krásném prvním nájezdu jako kapitán jede jiná. Další rozhodující nájezd, uvidíme, jestli se pokusí o to samé, asi předpokládám, že jo. Udělal to naprosto stejně a vyšlo mu to naprosto stejně. Brankář Horčička se pokoušel vypíchnout puk a právě na to Pepa Straka čekal. Stal si znovu puk do backendu a zavěsil nahoru. Tady vyhrála zkušenost. No a Augustín musí dát. A trefuje tyčku, takže konec utkání. České Budějovice vyhráli 4-3 na samostatné nájezdy díky Pepovi Strakovi. Ale myslím si, že za tu třetí třetinu si Prošťovci zaslouží pochvalu. Z 0-3 dokázali srovnat na 3-3 a mají zasloužený bod. No a to je všechno, přátelé. Přejeme vám hezký sobotní večer a zase příště u Hokeju Prostějově. Mějte se hezky, naschle.